bych vás co nejsrdečněji přivítal na prvním školním plese, prvním, protože po mnoha letech. Po celý večer nám bude hrát kapela Flash z Vise nad Labem, což je malá změna programu, bude nás bavit až ve 2 hodiny. Programu máme pro vás připraveno mnoho překvapení a věřím, že přispěje k vaší dobré zábavě. Ještě mi dovolte pozvat vás také ve chvíli, kdy budete si chtět odpočinout od dění v hlavním sále do klubovny vedle občerstvení, kde můžete si prohlédnout fotodokumentaci z jednotlivých akcí v životě školy v posledním roce a také tam budeme občas pouštět některé videozáznamy nejenom ze školních akcí, z akcí základní školy, ale i z akcí mateřské školy. A úplně závěrem bych chtěl velmi poděkovat vám všem, kteří jste svými dary přispěli do dnešní tomboly, která je bohatá, a ještě jednou děkuji. Takže přeji vám dobrou zábavu. Thank you.
Thank you.
Tak tedy za 100. Tak Tiši, podívejte, jak zdražuje. Tak kolik dáš? Blázen si. Blázen. Blázen! Cože je ten Šimo? Oves. Oves. No, uvidíme. Nežere. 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 Taky jeho šatku v hubě a uvidí. Denko byla, to ti povídám. Denko byla hosta. Thank you.
menší Janišovec. Věc hodil. Nevodil. Žádnýho jsem nevodil. No jako kde zbankrotal. Thank you.
jak nějaký kutně. Začni každý masopustní tanec. Ne, však jako starý kamec. Zahraj ty mě na ty housle. A ty na ten klávinet. A ty na ty basu. Obesel tu chasu. A to brzo ne. A to brzo ne. Muzikanti, halo. Máš ale nečlo hlubo a ty, milý masopuste, prostopáš tím vakuse, na kterém vrchu